Objevte inovaci od Nuance proti stárnutí pleti inspirovanou dokonalostí perel. Vzácné extrakty z perel a kaviáru a komplex omlazujících látek stimulují přirozenou obnovu buněk v pleti. Unikátní perlové sérum Nuance Absolute aktivuje účinné látky až těsně před použitím. Výsledkem je omlazená, vyplněná a rozzářená pleť. Perlové sérum Nuance. Absolutní klenot pro vaši krásu. Nuance, la magie de France. Exkluzivně v lékárnách a na e-shopu Dr. Max.